současně divadlo, pouť, ale také cirkus. Představení romance pro křídlovku od Františka Hrubína v pojetí brněnského divadelního spolku Al Dente spojuje všechny tyto charakteristiky. Navíc v zajímavém exteriéru brněnského Tyršova sadu. Když netradiční, tak se vším všudy. Průvod městem slouží jako divadelní pozvánka. Jestli si návštěvníci myslí, že přijdou na představení a usadí se, omyl. Divadlo začíná procházkou po parku. Divadlo Al Dente se snaží o propojování hudby, slova a pohybu. Často hrajeme v exteriérech. Romance pro křídlovku je nádherný text, který bohužel z 80% nelze převést na divadlo. Je to představení o lidských vzťahoch, lidských osudoch, co si myslím, že aké je krajší téma. Už nikdy se nesejdu s Tonkou! A to je... Já hrám postavu Teriny. Je to dievča od Kolotočov, které má být krásné. Tak nevím, či mi to jde, snažím se. Čas na osvojení roli byl nezvykle krátký. Herci se do Hrubínových postav žili za jeden jediný týden. Vy se smějete, jak ta má slepka. Pátou reprízu, která bude zároveň derniérou představení, odehrají herci v pondělí večer. Barbora Žitková, Česká televize, Brno.